Ahoj, vítejte u dnešního slunného a trochu větrného vlogu. My jsme se s rodinou rozhodli, že půjdeme trochu vychodit tu štědrovečerní večeři a spoustu cukroví a vaječného koňaku na procházku. Viděli jsme se zahrady, že tam máme někde nějaký rybník, tak jsme se zkoušeli přes Google Maps dozvědět, jak se tam dostaneme, tak to jdeme zkusit. Ještě jsme tam nebyli, tak uvidíme, kam nás to zavede. Dneska je krásně, akorát trochu fouká studený vítr, takže ideální doba na to jít se plujit. Ozvěna! Trocha šílenství na rodinném výletě. A vypadá to, že jsme asi našli správnou cestu k rybníku nebo k nějaký nádrži. Jsme to úspěšně našli. Trocha bahínka tady. Wow. Co to je? To je romantika. Kde kačenka? Vypadá čistě. Můžeš je zkusit. Máš sušáka po včerejšku? Ty jdeš plavat? Pojď, jsi nemocná. Ty jsi trošku mimo dneska, poslouchej. Vyvili ovce, ty jsou krásné. A přišli na zavolání ovečky. Ahoj. Ahoj. Ty jsi miláček. Já si ti taky to. Ahoj, holky, vy jste roztomilé. Vy jste modelky, holky. Ahoj, vy jste modelky. Kam jdeš? Jsi na procházce. Pořádné dvouhodinové procházce, na které jsme krásně vymrzli, si dáme teplý kafe, vanilkové, moje oblíbené, a k tomu hromadu cukroví. Teda jenom někdo si tam dá možná tak radši rybu s vanilovým salátem. Protože nám toho ještě zbylo o hodně, tak si dáme na takový pozdější oběd. Ahoj, ty si jdeš dát s náma cukrovíčko? Jdeš si dát s náma No. Nebudeš na židli. Ty tvoje očiska jako korálky. Tak jsem svou rodinku tak trochu vyhnala na mráz a šli jsme tady k obecnímu stromečku. Máme s sebou svařáček, prskavky a užijeme se takovou ještě vánoční atmosféru. A je krásný. Já vám ho ukážu celý. A kde je ten svařáček? Svařáček! Co je? Co se zahřá? Dobře jsem ho uvařila. Můžu mi zapalovat? Jeeeej! To je kinta, co? Já jsem se přiškvařil k někomu. Jeeeej! Už prskáme! Jeeeej! Stej si neboj! Co to je? Jupi! Se Stejsinkou se tady užíváme pohodu, máme tady svařáček, že? Zahříváme se tady. Kam jdeš? Kam dochoď, bude mi zima. Bude mi zima. Mám tady kolem sebe své nejbližší, takže nám nevadí ani nějaká ta nižší teplota a je to prostě fajn a já miluju Vánoce. Na pohádky nebo na co tam koukáš? Co? Ty koukáš do kuchyně? Co tam dáš dobrýho? Tady něco voní a já se dělám, co to je. Co to je? To... Lososový tataráček, premiéra. Tak jsem zvědavá. Vypadá to docela dobře. A voní to dobře. Tak na to se těším. Dneska už máme naprosto plné bříška, tatarák byl skvělý. No až tady po mně ten popcorn. Sakra tady po mně háže popcorn. Takže vy se mějte hezky a
Dobrou noc. Dobrá.